3, 2, 1, start. Nezávadné a tukany. Jedině mají jistý postup. Prosím, zkončete se tam, nebo vy nemusíte, vy jste v pohodě. Ale aby bylo vidět, 20 bodů, jestli se nepletu. A bohužel tukany vypadají, že nepřesto. Když vidíme, pozor. Dáváme druhou kostičku, to se ještě nestalo. Jestli se nepletu. Tady máme 40 bodů. Nezávadné. 3 kostičky jsme nabrali skoro. Skoro. Ale to asi nebude stačit k postupu. 30 bodů je teď potřeba. Nezávadné. 60 bodů v tuhle chvíli. Ještě máme 3 sekundy. Bodů v tuhle chvíli pro ty nezávadné. Přidej ještě bod. No, a je to tak, takže bohužel tukany 0 a nezávadné 80 bodů.